Ahoj, váš přátelé, já vás vítám 18. pokračování ze hry Transport Fever 2. Máme tady další díl, mám první takové problémky, takže si to zrekapitulujeme. Samozřejmě posledně jsme zase expandovali, stavili a vlaky předělávali, nebo respektive měnili. Ještě nás jich pár čeká. Já jsem udělal pár věcí zase v offlineu, samozřejmě. Ty cesty ke všemu se dostanu, je tam toho velo, co jsem zapomněl a díval jsem se, takže počkej, já si to nechám chvíli běžet, mám teda 2 miliony na kontě, půjčka je 54 milionů, což je zatím strašně, já vydělávám v podstatě, budiž důkazem toho, že jsem si chvíli nechal hru jako směrem vpřed a měl jsem asi jakoby 2 miliony ročně, což je strašně slaboučký, abych se dostal z půjčky, to by trvalo takových 10-15 let, už by ta expanze nebyla tak velká, to je příšerný zácpy a problémky. Líbí se mi i to, že to máme ty trabanty jako ponovu. No takhle, důležité je, že já nemám upgrady ty cesty, jo, proto spousta linek nevydělává, tady taky budíš to, že těch 302, to všechno souvisí s tím, že já taky v roce 60 a nemám ještě cesty a tady se jede 35, já jsem se tady na to díval, taky mi to vůbec nedošlo, řeším tady dálnice a tady ty, no, 20 dokonce, to je strašný, proto to pak nemůže vydělávat, že to stojí. Což je super, takže já dneska ještě udělám zásadní velkou půjčku, která by to teda měla rozštípnout. Vyměním ještě nějaký vlaky a posílím linky. A upgradeím ty cesty, o to hlavně běží, dostavím možná i tady ten bazmek, ať to prostě trošku dneska vypadá nějakým způsobem. A to se týče vlaků, jo, už jsem i dva vlaky vyměnil, na Prahu jsem teda dal dva. Nejdřív si to ukážeme takhle v řeči čísel. Na Prahu jsem teda dal dva a od té doby už to není úplně tak veselý, jak to bývávalo. Sice teda vezu 130 ze 300, ale já jsem tam dal dva rychlíky s obrovskýma vagónama, nebo tak nějak v podstatě největší, co nám tady jezdí. Tady jede první z nich, to je zrovna ten menší kus, ale ta modernější lokomotiva. Jako jo, ale už to není ono, no. Ono jak to bude přes ten tábor, ale tak pořád to něco asi sype. Nemyslím si, že to byla úplně špatná volba. A je to docela pěkná mašinka. No, takže má i dost vagónů. A je tam i dost lidí, takže. Ale není to úplně už tak veselý. No to je tím, jak jedou dva, ale ještě ta druhá, ta je... Moment. To se tu někde taky bude schovávat. To je ta původní. To je ta, co jsem vyměnil. A pak by tady mělo být... Ano, a ten zrovna odjíždí. A pak by tady mělo být úplně ta velká, ta veze teda 62 lidí, což už není tolik, no. Ale to je naše nejdelší souprava osobní, tam se vyjde 160 lidí. Na začátku to šlo, pak už to ty lidi, jak už to vozilo, tak už to nebylo ono. No to se nedají dělat, takže jak říkám, dneska mám v plánu si udělat ještě velkou půjčku, protože to jde. Vyměním tady, Jihlava už potřebuje vyměnit, to je vlak, který je starý, ty brdě, 41 let. Tady bych dal třeba jenom toho Švýcera nebo jaký motoráček. Toho Švýcera bych klidně vyměnil a posílil bych linky na Brno, protože to Brno se nám taky bůslo. Nebudu teda jakoby v tak velký ambice mít, jo. Dám tam třeba vlak na 100, jenom 100 a 100, ale aby tam jezdili dva. Na Linz sem nechám ještě asi teda jeden, tam to snad bude muset zvládnout ten jeden. No. I toho Švýcara asi vyměním buď za novýho. No a to je všechno. A koupím ještě třetí vlak do sbírky tady mezi tu kargo. To já si myslím, že tam jsem to vypočítal, že tam prostě potřebuji ještě jednoznačně jeden vlak. Takže to bude takových 60 milionů. Hele, výhoda je, že já když si teď takhle půjčím, tak já si tu stovku klidně půjčit můžu. Teď je otázka, musím fakt opravdu stavit postupně na to, co je důležité, protože oni, nevím, jestli mě to nechá víc, to já nemám ještě vyzkoušet teď v té fázi, ale bojím se, abych se nedostal do nějaký časový smyčky, ale myslím si, že to takhle vychytám. A ty cesty samozřejmě, no to je prostě, to, no, to je max, no, mě to vůbec mi to nedošlo, jakoby upřímně, vůbec, ale. Takže já teď budu potřebovat, hele, tak počkej, já to zkusím, já začnu tím kargem, protože to si myslím, že mi bude fakt vydělávat opravdu nejvíc. Tam teda budu furt u týhle z té lokomotivy klasický, ne u týhle z té jsme říkali, že ty, ano. To je ta, která má ten největší výkon zatím. Přibyli nějaký nový? Nebo ještě ne vlastně, ještě ne. No to už jsme viděli. Takže tohle. K tomu dám samozřejmě ty cisterny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 24 milionů. Myslím si, že může být. Koupit a pošlu ho na linku a já mám pojmenovanou, sakra, a to nevím, která to je, jestli je to ta šestka, uvidím to, neuvidím, šestka, zpráva linek, to je,
Šestka s Znojmou, Vlašem, Příbram, jo. Jo. Šestka. Takže na šestku. Na šestku, takže na šestku. Dáme tě na šestku. Tak, to by mělo zabezpečit za prvý, jak růz zase měst. Ať už Vlašimi, ať už Dačic a Budějc. Budějce už jsou teda betové na 772. To by mělo takhle fungovat a býti. Doufám, že to tak bude fungovat a bude. Teď teda musím za ten zbytek peněz. Musím nejdřív začít těma cestama, protože když nebudou cesty, tam ty autobusy, všechno, já na to koukal, hele, a to je všechno daný většinou jenom fakt tím, že prostě oni nemají jet jak rychle, takže cesty, začneme upgradeovat cesty. Jaký já budu chtít cesty? Střední silnice s rychlostním limitem 30, určitě ne. Tady ty dálniční, buď, anebo, no to už jsou úplný obchvaty, a tady se jde 90, ty brdě, to je trojková, 90, dvojková, a to je jednosměrka. A to třeba by to bylo ve dvou směrech. Třeba, aha, to je ono, a tady se jde jenom 80, lepší než nic, boom. Dám tyhle, tramvajová kolej těžko, pro autobusy těžko. Velká okresní silnice, čtyřproudovka s rychlostním limitem 100. To by šlo. Čtyřproudovka s rychlostním limitem 100. To když bych dal aspoň na tu Jihlavu. To vypadat. A to je ono, ne? To je ono. Náklady jsou teda příšerný, ale... My nebudeme konečně jezdit... Tak, jako by jenom ty hlavní tahy. Tady jim teda taky pomůžu. Stavba není možná, ne? Polizemostního pilíře, aj. No, tohle stačí, jenom úplně ten základ, já jsem udělal všechny cesty, ty hlavní, už ještě do toho Rakous bych to jako klidně mohl nastavit, ať i tam to sviští 470, to už stavit nebudu, to jim bude muset stačit, ale mám víceméně ten základ z těch měst, ty hlavní trasy, už prostě už to jsou dálnice, sice tady jsou semafory, ale to už teda i dělat, to zatím nebudu řešit, no tady jsem jim to teda udělal taky, tady ještě se nemůžu, stavba není možná, tady je to široké, málo široké, ale tak tady bych mohl udělat nějaký. Se mohl udělat ten kruháč spíš tady. Tady to chcete celkově ještě pořešit, tu stavbu nějakým způsobem. No a dostavit tohle, ještě mám těch 17 milionů, tak ještě přemýšlím, co bych si poslal teda ten nový vlak na to Brno. Nebo nahradit ty dva stávající. No takhle, já se podívám, když nahradím ten. Mě by teď zajímal konkrétně jenom vlak Jihlava. Vlak ČB Jihlava. Jo. ČB Jihlava. Vlak ČB Jihlava. Vlak ČB Jihlava. Kde seš, vláčku? Tady, ČB Jihlava. No a ten kdybych nahradil. Ten kdybych na... Jo, už vlastně tady ty brdě. 301 tisíc. 3 miliony teda, pardon. A co to umí, kolik to má kapacitu? 21 a tady ty mají 20, to je skoro stejný, to je to stojí jednou tolik. Ve velkých sériích se vyráběl, no je mi to známo, no tak tam bych mohl něco levnějšího použít, kolik to stojí, 4, 2 miliony. A to jde. To jde. Ale... Tohle co za ty 2 miliony. Bych klidně, počkejte vlastně na tu Jihlavu, tak tam jsem řekl, že bych šel spíš nějaký motorák. No něco tak, tohle už rychlovlak asi nepředpokládám. Hmotnost, emise, rychlost, elektrifikované. Švýcar. Nahradí za 2 miliony.
škoda, že tam nejdou dát dva, no. Tak co to už za 15, to už. To už teď se pitli. Bych spíš vypravil, no, to Brno, že to je ta kapacita, to je neuvěřitelný, tě. 80. No. No, silnice jsem upgradeul, takže tam by se to mělo být trošku začít hýbat. Jeden vlak jsem nový vypravil. Tady nám běží ten šíp ještě stále, no já přemýšlím, jestli teda nemám. Nic, nechám to, tak počkej, já splatím, co se dá. Ať nám teda tak velkou půjčku, zkusím, uvidím, nechám opomenutý čas, pár let. Uvidíme, jak se nám to bude rentovat. A myslím si, že už jenom ty auta by měly doznat jistých změn. A tady by se to taky mělo už začít sakra hýbat. A, zrovna nová mašinka, 27 milionů stojí, ne, to ne, jaj. A to je spíš, to je nějaký osobák, ne? Miragen, to je spíš tramvaj, že? A to, no co to je tohle? Káš, není to, co jsem teď hledal právě před chvílí, kde je to depo vlakový, zde. Já to nevidím. Tak je to tramvaj, jasný. Ne, není, je to tady, hele člověče, kolik to stojí? 2 miliony, to jde. A vylezl tam 57 lidí. Jede to 125? To o tom píšou. Tříčlánku elektrického používané k osobní přepravě ve Švýcarsku. To by šlo. To by šlo, tak to se mohl ještě nahradit, počkej moment. Tak ještě uděláme teda půjčici. Ještě udělám teda takhle. Je to jedno, dáme těch 100, to se pak vrátím hned. Tak počkej. Správa linek, tak Čebelinc, tím bych, nebo takhle, Čebelinc, kecám. Jihlava, Čebelinc, nahradit a tímto. 13 milionů, jaj, co stojí? To je hrozné, ale bylo by to asi lepší, no. Takže to. Jo, on je to takhle, aha. Jo. No něco malinko to pomohlo, není to úplně teda zázrak, splatil jsem si asi 3-4 milionky, hele, já ještě udělám teda jednu zásadní věc, já teda se dostanu na těch 22. Já ještě vybavím totiž jeden vlak na to Brno. To si myslím, že se prostě vyplatí. To znamená, koupíme vozidla. Dáme tam úplně něco levného, tak jakoby nebudem to přehánět, ale něco tam prostě dát musím, takže tam dám. 5 milionů, 12 milionů, tak tam dám tu za 5. Mám tam k tomu ty moderní vozy. Kapacita 80, říkám, nebudu to přehánět. Dám to Brno. Tak. To mělo být v pohodě. Ještě tady jsem koukal, že nemám kde být cestě na tu Vlašim, takže tam by taky možná mohl být problém v tom, proč oni mi dvou proudou asi 80. Můžu dát tohle taková zajímavá, ukáž. Tak, tohle si myslím, že bude, že to hned pomůže. Tak, tady ještě dáme ty dvou proudovky. Tohle by se taky už mělo hned nějak projevit. No, teď to nechám běžet, splatím teda si ten zbytek. Víc toho nevymyslím, no když to, tohle nevyjde, tak bude zle. Ale myslím si, že jo, ono to začalo chlapat už bez tohohle. Na to Brno, když jsem to nepřehnal, by to taky mohlo být v klidu, když vypadají ty nový vagóny. No, to už jsou skoro.
Tak, takže tam by měli teda teď frče dva, ukážek spolu na to ty linky potom. A tady mám teda tu Prahu furnou, tam jsem to trošku netom. To Brno jsem zvědavý, když tam ty poštu ty dva, jak se to bude chovat. A tváři, to chtěl by to vyměnit, já to vím, ale prostě jsem limitován, bohužel, ukáž, ale tady. Já nevím, jestli aspoň ty největší linky, jako třeba tahle, ale tak teď jsem tu vlastně opravil, třeba se chytnou, no uvidíme. Uvidíme a tady koukám, že MHD Brno tam taky teda jako by docela dost zbytečně jezdí vozidel a tak to Brno chci nechat, no 19. 70 tisíc, ta Vlašim, no ta Vlašim ještě chvíli počkám, tady 15, 23, 13, tady to taky už chce vyměnit, ty br... Tak, vážení, no, hele, 2-3 roky jsem počkal, jako by jde to, já jsem schopnej to splatit. 77 milionů ze 100, takže 23 milionů, v podstatě už mám nový vlak. Vzal jsem si ty nový vlaky, takže tam by to taky mělo být dobré. Nebo nový vlaky, koupil jsem ten vlak na Brno, což je bezvadný. Milion, tam ta Praha je furt prodělečná a to kargo, to tak samozřejmě to mě drží, takže jsem schopný to splatit. Já si teda kousnu, nebudu mít tak velký progres, když jsem si to takhle zabrzdil, tak to prostě takhle nechám. Každopádně podstatně jsme dneska přistavili další nový vlak, který nám teda začne něco vydělávat. Upgrade jsme celkově silnice i nový vlak na Brno. Takže ono to zase tak hrozně není, no a tady ten hřišek tady furt se teda nevím proč mi to jídlo. A to je jedno, důležité je, že se to zaplňuje, ty Budějce 20-70% 830 obyvatel Budějcích, to je si myslím jako hodně pěkné číslo. Takže v Budějcích to žije, jakož to vždycky. A já pak budu se ještě udělat nějaký tady. Něco ještě tady budu muset vymyslet potom, ale to ještě uvidíme. Takže to splatím, aspoň na těch 50 bych se chtěl dostat, ale tak to je reálný, těch 10-15, no a pak zkusit něco malinko naše třeba zase jít postupně, no, vytvářet třeba nový linky, zase zkusit novou, nebo dodělat tu dačickou, ještě uvidím, práce je dost. Každopádně, do té doby, se mějte krásně, já vám děkuji za vaši přízeň a tak dále. Budu se těšit u dalšího dílu ze hry Transport Fever 2. Mějte se krásně, užijte života a ahoj.